Tak tady jde hlavně o to, jestli Eliška na něco takového chce čekat. Jak to myslíš? Tak viděl ses, ne? Myslíš, že jsi ten typ, se který by chtěl jít někdo na rande? To bylo hodně hnusný, Jardo. Robert by aspoň celý rande neproseděl na záchodě. Nebo s tím ses nepochlubil? To bychom asi neměla tohat, ne? Takže pánové, tady pan Playboy mě pozval na večeři. Pak řekl, že si musí odskočit a byl tam asi hodinu. Takže takovej on je lamač srdcí. Spíš lamač záchodových míst. Porcelánobíjec. No pěkně hnusný, Pepo. Já už radši půjdu, ne? Běž, ať neslyšíš, jak se tady s Robertem domlouvám rande. To jako fakt, Eli? No jasně. Dneska mám náhodou volno, takže jestli tvoje nabídka platí? Jasně, platí. Asi jenom něco objednám a pak doladíme detaily. Bylo to hrozně trapný. Všichni se na nás koukali. Ježiš, no tak neví, jak si jedíš, nechci. Francouz by zase třeba nevěděl, jak vypít pivo. No. Ale ty šneky bych Robertovi neměla za zlý, ale tím to všechno jenom začalo. Pak přišli na řadu žabí stehínka. A to bude chutná jako kuře, jo? No, to je možný. Ale to se Robert nikdy nedozví, protože jakmile začal jíst první, tak se blbě opřel o talíř a celý si to vyklopil do klína. Já vím, že ten včerejšek se moc nepovedl, tak jsem si říkal, že bychom zkusili druhý pokus. Že bychom zašli do nějaký normální restaurace s nějakým normálním jídlem. Šla bys? No, víš, Roberte, já... Jo, jasně. Takže Jarda měl pravdu. V čem měl Jarda pravdu? Prej si ostatním říkala, jak se za mě stydíš a že jsem ti dobrý akorát tak na hlídání kluků. To ti řek? No jo, přesně takhle. Můžeš mi prosím tě na chvilku půjčit tu pálku? No. Děkuju. Eli, kam jdeš? Udělat pořádek. Ty jsi řekl Robertovi, že se za něj stydím? No a nesta. Jo, a nesla. Stydím se spíš za tebe, ty ubožáku. Co blázníš? Koukej, co jsi provedla. To, aby jsi zapamatoval, že mýmu klukovi blbnout hlavu nebudeš. Cože? Eliško, já jsem tvůj kluk. No a kdo jiný by to měl být? Můžeš to prosím tě podržet? Jo. Elino, nego! Pokračuj. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na...